K čertu. Zase další. Pako? Kdo mu dal ten tip? Vidíš v tom problém? Samozřejmě, že je to problém. Dal za ten tip $100. A kdo má těch $100? Já. A tak. No? Tak dobře. Dal těch $100 nám. Žralok. Hodina rozhodnutí. Taxi, hej, taxi! Rychle jedeme!
To je moje životní pojistka, Davide. Dávej na to dobrý pozor. Mluvíš nesmysly. Zklamal jsi. Ale mám to tady. V pořádku. Zapni to. Tady Rosenský, Inasco Corporation. Spojte mě s prezidentem. Haló, pan Rosenský? Tady James Ziegler. Toto jste právě slyšeli, byl začátek jednoho z mnoha hovorů, které jste během 5 let, co u vás byla zapojena štěnice, vedli s Bílým domem. Zajímavé, že? Spájku. Myslím, že mi za tu špinavou práci zaplatili málo. Proto chci tenhle kšeft dělat sám. Je to riskantní, ne? Mám dobrý argument. 1 CD, na které jsou zaznamenány všechny vaše hovory s prezidentem. Jestliže ji chcete získat, její cena je $2 miliony v diamantech. Warren přinese CD na obvyklé místo. Je tam všecko, slovo za slovem. Celý průběh jednání mezi Inesco Corporation SPI a poradcem prezidenta. Odmítnete-li spolupráci. Nahrávky odevzdám médiím. Nezískám sice 2 miliony, ale vy ztratíte mnohem více. Když mu odevzdáš diamanty, přines CD mě. Prezident je v pěkné brindě. Bez podpory Bílého domu Inesco zkrachuje. Vzpomínáte si na Watergate? Jo, děkuju. Ten blázen se z toho dostane. Snad už nikoho nenapadne, aby toho žraloka honil. Udělám ti něco k jídlu. Dobrá. Davide, víš, kde to bylo? V tvé posteli. Nechci, abys o tom mluvil. Já už o tom ani nemluvím. Jednou u tebe zůstane. Já jsem pro každou srandu. Juanita, muy caliente. Nabízej nové typy noh? Zmizni už konečně. Ach, jednou tě dostanu jednooký. Jednoho dne budeš viset tady na tom háku. Zatracená ryba, můj člun. Zabiju tě.
A položte ho tady na stůl. Bestie, to ještě žije. Strčí mu někdo ruku do tlamy? Poslouchejte všichni, muchachos. Odváží se někdo, chlapi? Nabízím 100. Vamos a ver quién tiene cojones. 100 za 1 minutu. Hej, Pancho, proč to neskusíš? Nemáš to ztratit. Hombres, tak snad americký dolar, OK? Snad se nebojíte. Bestie, co? OK. Amigo. Nejdřív peníze. Madre de Dios. Nevěříš mě? Ale jemu věříš, ne? Je to můj partner. Zaručíš se za mě, jo? Ne. Hej, Pepe, já to zkusím. Ne, ty ne, Julio. Tvoje máma mě zabije, když se vrátíš bez ruky. Tak na ty, lotře. A neříkej mi, že to za tu 100 nestojí. Darovala mi jedna americká lady na důkaz svý lásky. Jo, tlustá teta obdarovala každýho. Paco, s panami! Ticho, muchachos. Tak seš připravený, Paco, s panami? Kdo? David, máš telefon ze státu. Haló? Ahoj. Slyšíš mě, Davide? To jsem já. Jo, slyším, ale nechci tě poslouchat. Cože? Vlez mi na záda, nech mě na pokoji. Mierda! Hele, co to je? Podvedl jsi mě. Čekej, nezavěšuj. Ticho, přátelé. Vidíte přece, že telefonuju. Tak pokračuj. Ne, žádný kšefty, Jamesy, ne. Posledně si taky sliboval, že zbohatneme a málem jsme se dostali do lochu. Jaký máš problémy? Řekni konečně, oč se jedná, Jamesy. Cože? Jak to myslíš? Jamesy! Co? A nezačínej s tím. Hele, nech to radši plavat, jo? Okamžitě přestaňte! Slyšíš? Přestaň! Okamžitě přestaň! Nech to! Zabiju tě, ty hajzle! Stačilo, boys! Pivo a tekilu pro všechny! Už jsem řekl, všechny drinky na mě.
Tak pojďte, napijem se. No pojďte, přátelé. Pepe! Pepe! Nezlob se! No. Cerveza conmigo. Sí, sí. Tady Lona. Je přesně 11 hodin. Jedu právě k akváriu. Radši toho nech, dokud není pozdě. V opačném případě se z Inaska živej nedostaneš. Tady máš, Warrene. Nedávej to z ruky. Platí mě dneska naposledy. Všechno v pořádku. Ahoj. Ahoj. Jmenuji se Lona. Aha. Tak jdem. Máte na spěch? Kam jedeme? Kam budete chtít? Nastartujte. Hej. Hi, mistr Rozenský. Přeji dobrou zábavu při poslechu. Co to je? Dívejte se na silnici. Vy jste se zbláznil. Jen klid, kočičko, my jsme policejní hlídka. Jste blázen, máte o kolečko V více. pořádku, přestaň už. Stejně si myslím, že jste blázen. Vraťte se. Nechápu, oč jde. Kde je ten muž, co byl s vámi? Zatraceně! Pojďte se mnou! Nevím, kde je. Vypařil se. Zmiz, ty hnusný špicle.
Policejní hlídka, nesmím se smát. Co jste, Don Johnson? Trplouš. Mohla jsem se zabít. Proč jste mě sakra vytlačil z cesty? Hi, Mr. Rozenský. Dobrou zábavu při poslechu. Je to jen kopie. Originál si pro jistotu nechávám. Když se mi něco stane, putuje rovnou do Washington Post. James je talentovaný mladík, Spike'u. Škoda, že pracuje proti mně. Podcenili jsme ho, nebo... Já vím, kam letí. Cancún, Mexiko, hydroplánem. A proč právě tam? Žije tam jeho bratr David Ziegler. Přeji mu hezkou dovolenou. Ale svoje CD chci naspět. Rozumíte? Rozumím. Až dosud jsme dostávali instrukce zhora. Ale od teďka jednáme na vlastní pěst, i když oni se domnívají, že nejsme kompetentní. Možná si myslí, že jim s tím zdrhneme, to by bylo zlé. Znám v Mexiku několik mužů. Jeden z nich může být za 2 hodiny v Cancúnu. Jak? Řeknu tomu muži, kdy a kde má na něj počkat. Tak jednoduché to zas nebude, Tony. A vím, problém je v tom, že to je docela jiný svět. Já chci jenom svoji nahrávku. Opravdu nechci jeho smrt. Já vím, ale co když to někdo špatně pochopí? Bude to vypadat... Jsou to profesionální zabijáci. Ti dlouho nepřemýšlejí. Nemáme na vybranou. Tony, jestli to v Cancúnu nevyjde, tak nás čekají velké nepříjemnosti. Halo, otče Matyjo. Jak se ti vede? Dobře, opravdu dobře. A co ty? No, v pořádku. Hola, niños. Hola. ¿Cómo está? Něco jsem ti přines. No, děkuju. Taky pro tebe něco mám. Pojď, dáme si pivo. Ok. Esto mi muy bonito. Muy bueno. Hola. Hola. ¿Cómo está? Hi, David. Hi. Děkuju pěkně, Jenky. De nada, Hector. Přišlo to dneska ráno. Špatné zprávy? Ano. O čem přemýšlíš? Je to nebezpečné. Modlím se za tebe. A to ne. Modli se raději za mého povedeného bratra. Když se tady objeví, zabiju ho. To je tvůj bratr? Jo! Dojdu pro pivo. Pomůžeš mu, jo? Jo, jo.
Rocky! V letadle. Za 2 miliony dolarů. Diamanty. Tiše, přijde lékař. Chtěl jsem se s tebou rozdělit. Ano, přirozeně. Já jsem prohrál. Všecko jsem ztratil. Teď budeš ty. Buď opatrný. Sloužil jsem za tvého bratra mši. Děkuju ti, otče. Doufám, Dave, že to nebudu muset dělat taky pro tebe. Tihle lidi, oni přijdou, budou tě hledat, a to brzo. Já jsem mu to řekl taky, otče. No to jsem ti řekl, jsem to řekl. Jsi mazaný chlap. Máš peníze na benzín? Ano. Být s tebou. Natankuji plnou nádrž a odjedu tak daleko, jak jen to bude možný, rozumíš? Ne, otče, to nejde. James mi nestačil všechno říct. Chci se to dozvědět. Zůstaneš na fiestu, otče? Ano, oslavuji s dětmi. Hej, Davide. Brucho tvrdí, že v noci žraloků bude dobrý lov.
Žralok prý v noci neútočí. David Ziegler. Postarám se o to sám. Nechci, aby to tví přátelé zase zbabrali, rozumíš? Musí to vypadat jako nehoda. To je moje specialita. Je mi jedno, jak to uděláš. Ale toho Zieglera chci živého. Ale Opakuji, živého. Chci tu Davidovu nahrávku. Jak to zařídíš, to je tvoje věc. už jdu, šéfe. Počkej. Vím už, kde má slabé místo. Jestli je to pravda, odpadá jeden velký problém pro tebe. Opravdu se z toho dostal? Přečti si to důkladně. Je to jeho životopis. Dělal snad všechno. Byl dokonce poctivým občanem. Nebyly s tím žádné problémy. Zavezu teď Lady domů. Dej na led šampaňské. Za 5 minut jsme tam. Paní Zieglerová. Už ne. Teď Klaudová. Promiňte, prosím. Nesedneme si? Jsem rád, že jste přišla. Moc jsem se na tento náš rozhovor těšil. O čem budeme spolu mluvit? Zkusme to, je to decentní. Jde o vašeho ex-manžela. Do čeho se zase ten nešťastník zapletl? Dejme tomu, že má něco, co patří mně. Přesvědčte ho, aby mi to vrátil. Vím, že máte na něj velký vliv. Nejsem si tak jistá. Vždyť mě opustil. Ostatně, jak to mám zařídit? Vím o tom, že jste si vzala úvěr, abyste si mohla pořídit sportovní klub. Vím i to, že máte problémy, jak ho zaplatit. Náhodou mám v bance dobrého přítele. Ach tak. Kam tím míříte?
Proč konečně nezmizneš? Strať se už! Skovej aspoň tu věc! Madre de Dios, máš přece jenom jeden život. Vážím si, že máš o mě starost, Paco. Věř mi. Bylo nám tady tak dobře. Karacha, koňo, a tenhle chlap musí dělat potíže. Pojď sem jednooký. Mám pro tebe CD sendvič z chutného koňského masa. Dárek od šéf kuchaře. Ahoj. Ahoj. Jak se vede? Báječně. Potřebuješ peníze? To má být žert? Jsem rád, že tě vidím. Přijela jsem kvůli tobě, ne kvůli nám. Musí to být důležité, jinak bys tady nebyla. Moc důležité. Jde o tvůj život. Pojď, dáme si pivo. Je to jasný, Davide. Doprovodím tě do hotelu. Dobře. Víš, kdo to je? Bývalá manželka. Měli ji ve Státech. Nic mezi nima není. Jenom obchod, biznis, rozumíš? Zítra odjíždí. Juanito, jenom zůstaň. Ti dva spolu už opravdu skončili. Skončili. Někdo tě donutil, nebo je to tvůj nápad? Jaká škoda. Bylo to tak pěkné, po tolika letech. Chceš znát všechno? To záleží na tobě. Já mám dost času. Mýlíš se, Davy. Tohle je poslední šance. Poslední šance, kterou ti dávají. Co ode mě chtějí? Chtějí tu nahrávku. Zaplatí ti za ní. Měl bys po starostech. Jako bratr James. Ale tvůj bratr je vydíral. Před 5 lety u nich instaloval odposlouchávací zařízení.
Celá věc musela takhle skončit. Postaráme se, aby to dopadlo jinak. Vím, jak pomůžeš mi? David, Já s tou věcí nezačal, ale teď v tom jedu. Jestli se mi to líbí, nebo ne. ne, ty ses opravdu nezměnil. Jseš paličatej a hloupej jako vždycky. Miluju tě, když nadáváš. Ano, kdo volá? Ne, opravdu ne. Zavolala bych vám. Jde to dobře. Zítra to bude zařízené. Věděl jsem, že se na vás můžu spolehnout. Docela jsem ho nepřesvědčila, ale jeho partner přijal nabídku. Co mám s tou věcí udělat? Pošlu proto. Uložte to v hotelovém sejfu na jméno Smith. Poklona, paní Cloudová. Nezdržíte si ještě pár dní? Zabavte se. Jste mým hostem. Bye. Upřednostňuji dobrý obchod před špinavostmi. Raději to hned odevzdám a budeme mít tenhle případ uzavřený. Definitivně. Nemám žádné námitky, Tony. Jak vidíš, z nejhoršího jsme venku. Paco! Hej, Paco! Můj Buena, mám u vás mít rezervovaný pokoj. Mohu vám nějak pomoct, seniora? Ano. Ráda bych něco uložila do sejfu. Přirozeně. Děkuji. Vyzvedne si to jeden můj přítel, pan Smith. Napíšu to na jeho jméno. Ano, děkuji. Promiňte. Nic se nestalo, seniora. Věc je na místě. Ano, je deponovaná v sejfu.
Co teď? Přijedu tam. Tak brzo, jak jen to bude možné. Co je s Rosenským? Co je s Rosenským? Pro něj je už věc skončena. Mě ten bláznivý lovec žraloků nezajímá. Mě Tonyho Spikea ne. Kde pořád vězíš? Tvůj černý bratr má taky své malé tajemství. Pako, pojedu sám. Sehnal si led? Všechno? Pivo? Je ve mně! A co potraviny? Jsou na místě! Je v nádrži dost benzínu? Seš nervózní, bratře. Lituj, ale spěchám. Kočičky! No, Hektor? Taky mano. Bylo to v pořádku? Zeptej se ho. Ty to s ním umíš. Nechceš pivo? Co to má k čertu znamenat? Máme všecko. Dost benzínu na cestu do Panamy. Taky dost peněz, aby jsme tam mohli žít. Tak to pivo si dám. Ale na tu cestu klidně zapomeň. Podepisuješ si rozsudek smrti, Davide. To už jsme udělali v den svého narození. To je ale hloupé, co říkáš. Neznáš lepší přísloví? To si chceš dokázat, že jsi opravdu tvrdý chlap? OK, lovec žraloků. Hodím tě přes palubu. Ty hnusnej paličáku. Co když bude bouře? Co potom? To není žádná zábava. Tihle lidi jsou zločinci, nedodržují svoje sliby. Když máš na ně něco v rukách, seš mrtvej. Já nechci zbytek svýho života prožít na útěku, rozumíš mi? Nebo se mnou. Opravdu věříš, že by nám to vyšlo? To se nikdy nedozvíme, když to neskusíme. Davide, utečme spolu. Kdy přijdou? Kolik máme času? Času. Abych tě z toho dostal živou. Skákej! Skoč přes palubu! Lis! Plav rychleji! Rychleji! Jednookej. No tak pojď! Mě si vem! Ty prokletá bestie! Ne! Ne! Ne!
Nemůžeš zaklepat? Je mi to líto. To je tvoje? Ne. Dal mi Pepe. Chtěl ti pomoct. Poděkuji mu. Já jsem špatný střelec. Pojď, doprovodím tě. Byl bys blázen, kdybys tady zůstal po tom všem. Jestli nemáš peníze, něco ti půjčím. Potřebuješ je pro děti. Rádi ti je dáme, já i děti. Davide, můžu ti nějak pomoct? Nebýval jsem vždycky knězem. Znám tvou špinavou minulost. Trápí tě něco? Ne. Myslím, že tvoje žena pro tebe znamenala mnohem víc, než si připouštíš. Na kněze jsi docela chytrej. Hello, Spajku. Vem to. Jaký byl let? Žádné problémy. Není nás mnoho, ale jedná se jenom o jednoho muže. Je to bratr toho chlapa, co Rozenského připravil o $2 miliony. Nelžeš? Ne, chci ty peníze. A ty se můžeš vsadit, že to nebude procházka růžovou zahrádkou. To je pro vás, pane Smith. Slyšeli jste, co se přihodilo té ubohé ženě? No ano. Je to příšerné. Byli jsme dobří přátelé. Já zařídím, aby ji pohřbili. Děkuji. Já zůstanu. Tak to ti nedovolím. Zůstanu. Prosím tě, nebuď paličatá. Doveď k Matiovi, Pako. Dobře, příteli. Pako? Nevracej se, dokud to neskončí. Neříkal jsem ti, aby ses nevracel? Cože? Je to jedno, jestli jsem tady nebo nejsem. Toho se taky bojím. Co já si počnu s mrtvým partnerem?
můžeme se alespoň pokusit zachránit si kůži. OK. OK? Co ti myslíš? Posmíváš se, musíme to zkusit. Vy 4. Běžte hlídat předchatrč. Střílejte jen, když to bude nutné. Teď už mi chlapec neuteče. Opravdu ho chceš živýho, Spajku? O to se nestarej. Chci hlavně tu zatracenou nahrávku. Originál. No docela zmizeli. Nejsou tady žádný stopy. Opičáci. Pokřivil se kardan. Dá se to spravit. To nejde. Hej, Spajku, jsou tam už dlouho. Kde jsme? No já vím, že moře je tamhle tím směrem. Co uděláš? Ty seš voják. Já znám Vietnam jenom z kina. My ho pronásledujeme. A on nás dostal tam, kam chtěl. Necháme ho, ať si myslí, že jsme to vzdali. Jak to myslíte? Nedělejte ze sebe hrdiny. Pokuste se je najít. Je nás dost na to, abychom ho obklíčili, souhlasíš, Garcio? A když ho budeme mít, pak... OK. Utvoříme 2 skupiny. Pojď se mnou, Migueli. A ty nás sleduj, Alvarezi. Viku, počkej. Ty půjdeš se mnou. Já dobře vím, jak ho dostaneme.
Zastav. Doveď je nahoru. Když si Ziegler přečte, co mu napsali, za chvíli se tady zjeví. Je tak, otče? Postarej se, ať tě uvidí. A co když ho Garcia zabil? To ne. Je moc chytrý, ale když ho zabil, patří tobě. A CDčko? To může zůstat tam, kde je. Nebo ho chceš tahat žralokovi ze žaludku? Rome, bloudíme tady už 3 hodiny, pořád dokola jak blbci. Co si myslíš, kde je Spike? Jak to mám vědět? Vykašlem se na to. Vypadne odsaď. Ale rychle, rychle. Ne, to bychom měli Spajka hned v patách. Alvarez! Ne! Pojďme tudy.
A to jsem já. Kuňo, kompanero! Víš, že ze strachu se dá umřít? Nemůžu utíkat. Tak já ti pomůžu. By bylo to moc zlý. No víš, bylo to horší jak peklo. Kompanero, v životě jsem nechodil pěšky. Jdu pro Sančův člun. No, dobře. Pozor, amigo! Se una drama!
No, Volal jsem mu. Slíbil, že přijde. a pošle někoho jinýho. Nemyslím. 6 mužů, to je vysoká cena. Není to docela po křesťansku, ale i tak chtěl se jich zbavit. Chce tu nahrávku, bojuje o ní. Kdy přijede? Zítra. Už zítra? Zítra? Jsi připravený, partnere? Na všechno, kamaráde. Takže zítra. Pako, splníš mi jednu prosbu? Každou. Ale když se nevrátím, kup si nový kvádro.
Co je, Juanito? Přijíždí auto. Jak se to stalo? Dostal ho Kyklop. Jednookej. To je taková legenda tady v okolí. Ostatně, tady to je. Promiňte tu krev. Bylo to v žaludku žraloka. Doufám, že to nikdo neslyšel. Byla by to od vás velká neopatrnost. Já jsem to slyšel. A mnoho jiných lidí to taky slyšelo. Je to v pořádku, šéfe. Je to tak, jak jsem řekl. Problémem je tento muž. Je to tak, Juanito? Neudrží žádné tajemství. Por favor, Juanita, ¿qué pasa? Bude si myslet, že jsem slaboch. Můj bratranec Miguel byl tady, když jsme poslouchali. On opravdu neumí mlčet. Vůbec. Skvělé. Vaří smaží hospodaří v kantýně. Chodí tam spousta amerických turistů. Žádný problém. OK, Paco. Tak, jaké je to tajemství, když o něm každý ví? Podívejte, my se o problémy cizích lidí nezajímáme. Ale dám vám své slovo, že o této vesnici nikdy neuslyšíte. Ani o mrtvých. OK? Promiňte. Jenom malý suvenýr. Nejsou to pravé diamanty. Ale turisti to vědí. Jedem rychle. Myslím, že mi nebude moc chybět. Mezi dvěma žraloky já dám přednost jednovokýmu. Už nám neublíží. Odporný bandita. Pomodlím se za něj. Tak hned začni. Než on se polepší, tak já budu mrtvej. Zabijou ho? Ne, budou ho ignorovat, je odepsanej.